Nazdar přátelé a výletníci. Tak jsme se vydali do Maďarska k Balatonu s tímhle koupálkem malým. Ten se těší z nás úplně nejvíc. Budeš se koupat? Jo? Koupat se budeš? Jo? Takže jsme se vydali, jak jsem říkal před chvilkou, do Maďarska k Balatonu a cestou jsme se stavili za Brnem ve Velkých Bílovicích na stelpacu Park and Vine u Mádla, aby jsme okoukli, jaký to tady je, a je to tady moc krásný, podívejte se na to. Takovýhle stelpácek, hřiště dětský, obrovský, fakt parádička. A zrovna tady nikdo není, akorát teď přijeli někdo s karavanem. Tamhle parkujou a dobře parkuje, šikovnej borec. No, takže nás čeká ještě cestou, asi přespíme na Slovensku ve Zlatých Píscích, nebo jak se to říká. A zítra budeme pokračovat ráno a dojedeme za známýma k Balatonu do Pelso Camping. Takže ještě před sebou máme nějakých 250-260 kilometrů. Maminka tady větrá se. Maminka má dost už asi cestování. Cesta byla dobrá. Tamhle máme náš obytňáček. Jede se s tím fakt parádně. Jeli jsme 110, 120 úplně na pohodu. Jenom ty kamiony, no. Je pondělí. Takže všude spousta kamionů, no. Nic moc. Tak zase budeme dávat nějaký videjka, fotky a jak to vypadá, kde a tak. Ale Stelpac Park and Vine jako fakt hezký. Určitě tady nejsme naposled, chcem sem jet někdy na podzim na nějaký vinobraní tady místní, co bude. Tak doufám, že to půjde, ale je to malý, takže asi bude plno, tak uvidíme. Tak zatím. Tak nazdar! Zakotvili jsme v kempu Zlatý Pístky. Písky. Vedle Bratislavy, nebo ono to je asi v Bratislavě. A je tady takové koupání. Sice teda lidí. Taková masovka trochu tady, ale aspoň něco. Ale takhle přímo ve městě, takovýhle jezero s kempem rozlehlým. Je to teda starší kempík takovej. Je tady, to už asi pár let to běží. Nevím o tom nic, teda nic jsem si nepřečet. Ale malýmu tady, tomu se to líbí, veď? Tomu se to líbí. A tady taky. Já jo. Tady se jí to taky líbí. No a zítra pokračujeme dál. K tomu ohromně mělkýmu rybníku. Tak čau. Tak dobré ráno, vám přejeme z Pelso Campingu. Tak už jsme dorazili včera a dneska tady je krásně, včera pršelo teda celý odpoledne a tak dál.
ale dneska je tady parádně a už jsme úplně u břehu Balatonu s malým. Včera jsme ho tam na chvilku dali, co? Koupal se, aspoň trošičku. Podívejte na ten krásný azurový den, co nás čeká. Je dobře. Tak my tady budeme asi 4-5 dní a pak se přesuneme zase někam kousek dál. A včera jsme tady byli na večeři, vařej tady takovou dobrou maďarskou kuchyň. Měli tam strašně pálivou pizzu, táta si dal, ňam ňam. A různý stejky a maďarský dobroty. Takže takhle to tady vypadá, jsme plně u toho moříčka, víš, skoro. Jinak cesta sem trvá tím karavanem tak 6-7 hodin. Byli jsme s nějakýma pauzama, spali jsme v tom na Slovensku ve Zlatých pískách, jak bylo v minulém videu vidět. A dalo by se to dát úplně v pohodě za jeden den i s pauzama různýma, ale nechtěli jsme to nějak hrotit, protože to byla první větší jízda karavanem malýho a úplně ho to tam nebavilo a drtit ho 6 hodin v karavanu by nebylo úplně ono. Takže jsme přespali a jinak teda jsme tady na pár dní. Jinak teda kemp, ten karaván pro dva dospělí a jedno malé dítě s elektřinou stál na 4 noci 3700 našich korun. A to se mi zdá celkem dobře, že to je takhle přímo u toho vybavený kemp úplně a je to fakt dobrý. A co tady mají? Delfíny plavací. Plavací delfíny. A to našeho baví. A tady je náš malý karavanista. Šťouráme se v elektrice, jo. A jdeme natáčet. Natáčíme! Ahoj! My jsme hrozně poštípalí od komárů! Ale jo, už tě natáčíme. Ahoj! Luky! Lukino! Ahoj! Tam nechodí, já moc nechodí. Hala, labuť! Koukejte! Hala, kluci! A jedeme! Hej, jak hají těla! A takovýhle tady máme labutě. Tady takovýhle máme labutě. A námořníci dva! Jak se vám to líbí, pane? Je to dobrý? Dobrý. Dobrý. A ty? Je to taky dobrý? Jo, tak jo. Prý je to dobrý. Ahoj, pane. Ahoj. Jak si hrajeme? Co tady je? Kamínky, ano. A naložíme kamínky? Co do nákladňáku? Co? Konečně koupačka.
Tak kam jsme vyrazili, Luky? Do Copaku, do místního vedlejšího městečka. Jedeme na kole. Malej jede poprvý na kole. Hodně to baví. A jedeme po takový cyklostece, vlastně okolo Balatonu. A jdeme se podívat aspoň tady do vedlejšího městečka, ať nejsme pořád v kempu. A jdem oblídnout místní dobroty. Restaurace, krámečky, stavení a tak dále. Tak co na to říkáte, pane? Baví tě to? Jo, baví. Tak nějaký fotky budou z městečka, co pak? Ahoj. Tak dneska nám zase fičí, není tady moc teplo, tak jsme se vydali druhý den na kole a jsme v nějakém přístavu Balaton Fusfo, nebo jak se to čte, vůbec nevím. A je tady takováhle krásný parník, kterým se asi jezdí po Balatonu. Je přístav. Tady nádherný takovýhle výhled na celý Balaton. A jeli jsme asi nějakých 10-15 kilometrů a tamhle máme někde kempík takhle, bych řek. Ale podívejte se na tu parádu, to je fakt super tady, moc hezký, je to moc hezký. A okolo celého Balatonu vede stezka, cyklo a jenom po rovině, takže tady to zvládnete s kočárem, s vozejkem. To tady fakt moc hezký. Krásná voda tady, taková namodralá. Je můžete vidět. Fakt paráda. To tady moc krásný. A mimochodem, malýho na kole to hrozně baví, tak už se těším, až začne jezdit sám. Že to bude teprve zábava. Teď ho vozíme. Ale tady takhle různý mola. Lodí, je tady spousta lodí. A nádherných, takových starodávných i. Fakt super, fakt super výlet na kole. Určitě doporučujem, jeďte co nejdál, protože všechny ty vesničky jsou tady krásné. Včera jsme byli taky v nějakém přístavišti a to bylo asi největší tady a fakt moc hezký. No. Tak odpoledne snad bude na koupačku, no. Zatím jsme se tady koupali jednou a nic víc, no. Fouká vítr, včera pršelo, podvečer celý den, no. Tak nic moc, tak zase někdy. Ahoj! Tak máme tady poslední večer, fičí tady jak blázen. Jsme se vydali tady na promenádu na nějakou večeři a kluky nejvíc zajímá tady socha. Tady okolo sochy lítáme už asi 20 minut. To je baví úplně nejvíc prostě. Tak dneska večer jsme zavítali do městečka Tihany. Je to jedno z velmi frekventovaných míst na Balatonu. Je to destinace, kam se všichni asi jedou podívat, když jsou tady. A za mnou teďka můžete vidět nádherný výhled na celý ten Balaton. Tady opravdu teďka kostel za mnou. Bohužel tam se asi nemůžeme podívat. Ale tady je výhled. Za chvilku to bude vidět líp ještě. Na úplně celý Balaton vlastně.
fakt jedno z nejhezčích tady, co je. Ale bohužel malej už musel jít spinkat, tak jsem tady pouze já, bez rodinky. Ale když se poštěstí a zítra nebude úplně na koupačku, tak bychom sem zajeli. Vidíte se. Tak je to krásně tady vidět. Nádherný výlet na historický městečko. Tak třeba sem zítra zavítáme ještě. Pak pojedeme domů. Vezmeme to přes Slovensko, přes Moravu. Takže se někde vyspíme ještě. Uvidíme kde, kam to malýho, kam nám malej dovolí dojet. Tak zase nějaký fotky budou ještě. Tak včera jsme se rozhodli, že ukončíme náš výlet u Balatonu, protože tam dva dny foukalo, pak se to tam nějak zatáhlo, vypadalo to na déšť, takže jsme se přesunuli na Moravu cestou. Zakotvili jsme u Nových Mlýnů, chtěli jsme do kempu Pálava, ten byl absolutně obsazený, takže jsme zkusili druhý kemp, ten byl taky absolutně obsazený. Tak jsme tady ve třetím kempu Unikem. Unikem a není tady teda nic, jsou tady jenom sociálky, ani přípojky nejsou, ale zase za to jsme platili 160 korun na noc za obytku, dva lidi, malýho písklého a ráno, když stanete a je hezký počasí, tak je tamhle krásně vidět takhle nádrž Nový Mlýny a Pálavský kopeček. Opravdu super výhled a za ty prachy 160 korun, ale musíte si vystačit se vším sami. No. Ani výlevka tady není na chemický záchody, je to prostě takový holej kempí. Ale zase lacinej. No a teď se jdeme podívat do Lednice a pomalu to budeme stáčet domů. Příští týden jdeme do práce, nebo jdu do práce. A pak nás čeká Slovensko, Tatry, hurá, trochu hory zase. Tak, nějaký fotky, videjko z Lednice budou. A jedem. Dorazili jsme na Janův hrad, je za náma, Lukíno, koukej, hele, tam je Janův hrad za náma, to je moc hezký, já už jsem tady asi po druhý, no po třetí, ale takovýhle parádní hrádeček je to, a to je teda nějaká zřícenina jenom nebo co, ale je to moc hezký teda. A máme strašný hlad, tak si jdem dát něco malého k jídlu, ale ne tohodle malého, ale něco malého. No, k nějakému tady stánku. Tak moc hezký.
šahat. Měj šahat na houby. Hop. To bude boule. To zas bude boule. Kuk. A pane, jak se těšíte na Slovensko? Těšíte se příští týden na Slovensko? Luky? Co? Luky? Lukino, těšíte se na Slovensko? A co nám řeknete, pane? Dobrý den.